Stojíme před modelem ve stavbě víceúčelového sálu do atria Císařských lázní, kterou zpracoval architekt Petr Hájek. A jde o vestavbu modulární, to znamená, je možné ji konfigurovat podle typu akce, která tam bude probíhat. Ať už jsou to akce, kde jsou sedící diváci, tuším, že je tam celkem 250 míst k sezení, to znamená koncerty, filmová představení, jakákoliv jiná představení, anebo může se ten sál upravit na společenské akce, kdy celá tato prostřední řada sedadel je možné zasunout, tyto části pódia lze srovnat do jedné roviny, takže vznikne vlastně plocha sálu, který má rovnou podlahu a může sloužit plesům a jakýmkoliv jiným společenským akcím.